naší vzpomínkové akci k 130. výročí narození nejvýznamnějšího košteckého rodáka, slavného vynálezce, inženýra Karla Orta. Dovolte, abychom přivítali zástupce rodiny, ty někam zmizeli, pana Roberta Blížence a jeho tatínka, pana Josefa Blížence a nejmladšího Blížence Oskara. Takže to jsou příbuzní, to je prapra, strýc, že jo, byl Karel Ort, slavné rodiny Ortů. Já teďka poprosím tady našeho Davida, aby nám přečetl část ze slohové práce školáka Karla Orta. Myš, domácí myš, se má lépe než myš polní. Časně, ráno, než přijde služka, dostáje podoj krávy. Také myš jde a krade mléko. Ve dne skrývají se myši, ale za tichých nocí, když kočka není doma, bývají drze. Potom běhají přes stoly a lavice a do všech polic vlezou. Chléb, máslo, sýr, slanina i dobré čerstvé sádlo, které nám musí poskytli. To vše může myš potřebovat. Myši vyskytují se také v kostelích a nejraději ve starých. Zde hrobe. A zde visí kousek slaniny na provázku, skočí tam a jest do pasti chycená. Že David se teprve letos učil číst, je to prvňáček a vlastně už je slohovou práci žáka sekundy gymnázia, takže zaslouží opravdu teda uznání. Děkuju a nyní počkáme na tak jestli pak nám vypovezeš ty pneumatiky, co jsi slíbil, že z Ameriky přivezeš. Určitě vezu, jsou tam na nádraží, jsou mnohem levnější. Ale vezu. Tak děkujeme a poprosíme tě, aby si tady položil kytice k pamětní desce. Je na památku inženýra Orta. Takže poprosím pana Roberta Blíže. Abyste byli vedle strejdy. Vážení přítomní, sešli jsme se zde dnes, abychom na tomto místě v tento krásný den a v této skvělé společnosti vzpomněli 130. výročí narození významného košteckého rodáka inženýra Karla Orta, vědce, vynálezce a podnikatele, jehož život i nadějnou kariéru zmařila choroba zvaná španělská chřipka. Když jsem si připravoval tento projev, tak jsem vyhledal ve svém počítači v nějaké záloze takový materiál, který jsme vypracovali se svým tátou někdy v roce 2007. Dali jsme ho k dispozici a zjistil jsem, že ten materiál žije svým vlastním životem téměř na všech možných serverech, takže je velmi těžký nevykrádat těmi informacemi sám sebe a všechny ty servery. Já budu co nejstručnější, ale připomenu trošičku tu historii. V roce 1882 zakoupil Jan Ort, což byl Karlův dědeček, pro svého syna Josefa a jeho ženu Antonii od Josefa Jona koštický mlýn. Josef Ort zahájil rozsáhlou modernizaci mlýna, nahradil původní pohon 6 koly
turbínami, novými turbínami instaloval parní stroj na světové výstavě v Paříži, zakoupil moderní mlecí stroje, provozoval elektrárnu i pekárnu, jež sloužily i potřebám obce Koštice. Nastalou finanční krizi svou vlastní podnikatelskou řešil odjezdem za výdělkem do Ameriky. Po svém úspěšném návratu přestavbu mlýna dokončil a ten se stal prvním českým automatickým mlýnem. Josef Orch, Karlův otec, byl podporovatelem mnoha spolků a kulturních organizací. V letech 1896 až 1902 byl i starostou obce Koštice. Prosadil zřízení pošty v obci, byl hlavním akcionářem výstavby trati Libochovice-Louny, měl v Koštici první telefonní spojení, zakládal hospodářské družstvo v Libochovicích. Josefu a Antonii Orchovým se narodili dvě děti, syn Karel a dcera Marie. Karel se narodil 1. února 1889 v Košticích. Vystudoval reálku v Lounech, dále studoval v Praze, Berlíně, Eberswalde a konečně v Karlsruhe, kde se roku 1911 stává diplomovaným inženýrem v oboru vysokých frekvencí s vynikajícím hodnocením. Koštický mlýn se v letech 1908 až 1914 stal významným místem výzkumu bezdrátového přenosu lidské řeči. Karel sem přijížděl při každé příležitosti, zde vznikaly jeho původní práce a patenty. Například v roce 1909 patentuje kondenzátorový mikrofon, publikuje výčet Edisonových patentů. Zde Karel poslouchá jiskrovou telegrafii z lodí plujících na dalekých mořích. Na jeho návrh byla zřízena v elektrárně akumulátorovna sloužící při pokusech s jiskrovou telegrafií a úspěšným bezdrátovým vysíláním lidské řeči. Společně se svým přítelem, pozdějším inženýrem Riegerem, konají v Košticích první pokusy s bezdrátovým přenosem lidské řeči na vzdálenost 600 metrů. Karlem vybudovaná laboratoř, zde lépe řečeno otcem vybudovaná laboratoř pro Karla, s nejcitlivějšími fyzikálními přístroji byla odborníky považována za nejlepší v tehdejším Rakousku-Uhersku. A já mimo rámec svého projevu dodám, protože jsem opravdu až někdy do 2 hodin do rána ještě studoval, co se o tom dá dostudovat. Rakousko-Uhersko ovšem nepatřilo ke špičce oboru rádiové telegrafie. Takže ten Karel byl vlastně vyslanec, který ze světa přinášel to know-how do toho Rakousko, který ovšem, jak si řekneme za chvíli, se mu rozpadlo pod rukama. V červenci 1914 se Karel za pomoci přítele Riegera a profesora Pravice z Berlína dal do stavby vysílací antény na přílu Ohře v Košticích. Základem byl stožár výšky přes 30 metrů ze 3 spojených smrkových kmenů, které byly dovezeny z lesa u Peruce. Tato anténa měla konečně umožnit pokus o spojení většího rozsahu mezi Košticemi a pražskou technikou. Práce byla nuceně ukončena současně s vyhlášením mobilizace, nepomohla ani audience na ministerstvu ve Vídni. Dalekosáhlé Karlovy plány se začaly hroutit, svět byl na počátku první světové války. V roce 1915 odjíždí studovat do Švédska, odtud se vydává lodí na inspekční cestu na Island. Loď je však přinucena, odkloněna nejdřív na Shetlandy, potom je přinucena přistát v New Yorku. Tak se Karel nechtěně dostává do Ameriky. S pomocí otcových přátel se uchytil u Western Electric, kde dosahuje vynikajících výsledků. V roce 1916 vstupují Spojené státy do velké války, firma se stává součástí válečného výzkumu. Karel je jako cizinec propuštěn, dále ale koná pokusy pro Research Corporation ve vlastním bytě. Předmětem jeho zájmu jsou především elektronové lampy. Pro nedostatek financí se nechává zaměstnat u Westinghouse, kde se zanedlouho stává produkčním inženýrem celé továrny. Později přechází do výzkumného týmu Itala Guglielma Marconiho. Po skončení války se Karel chystal k návratu domů. Ve spolupráci s otcem, který znamenitě odhadl jeho talent a vždy jej podporoval, ačkoliv si přál být syna mlynáře, ale věděl, že ten Karel má tak výjimečný talent, že podporoval právě tuto jeho část osobnosti, a též s přáteli se připravoval podnikat z oboru radiofonie. Otec Josef mu již zakoupil v Praze Holešovicích pozemky na výstavbu nového podniku. Později na těchto pozemcích vyrostla holešovická Tesla. Na podzim 1919 přijel krátce domů do Koštic, aby zjistil stav výstavby holešovického závodu. Seznámil se s politickou i hospodářskou situací v Nové Československé republice a hlavně zajistil patentovou ochranu svých vynálezů. Po měsíci se vrátil do Ameriky dokončit své závazky u Marconiho, aby se do Koštic mohl vrátit s čistým štítem. Osud ale rozhodl jinak. Karel podlehl epidemii španělské chřipky a zemřel v New Yorku 1. února 1920 ve věku 31 let. Za pomoci amerických přátel a své přítelkyně Louise Princové bylo jeho tělo přepraveno do vlasti a v květnu 1920 pochováno do rodinné hrobky v Košticích.
Lze jen těžko odhadnout, jak by se vyvíjel Karlův příběh, nebýt jeho předčasné smrti. A není naším cílem se do těchto odhadů pouštět. Jsme velmi rádi, že Karlův osud není zapomenut a jsme dvojnásob rádi, že významný rodák není zapomenut zde ve svém rodišti. Jsme vděční vám všem, milí koštičtí organizátoři, za tuto akci. Jsme šťastní, jak pan Kindl opravil mlýn a s jakou úctou uchovává vzpomínku na naše předky. Hluboce před ním smekáme a velmi mu děkujeme. Jsme rádi za paní Irenu Hlérovou a její mimořádné nasazení při uchování paměti na stopu našich předků i při organizaci této akce. Moc děkujeme. Děkujeme zapsanému spolku šatní paní Mlinářky, rodině Kindlovi a paní Ireně Hlérové za vše, co tady, za celý tento den, a děkujeme obci Koštice za pomoc a za desku na hřbitově, která byla včera osazena. A nakonec mi teda paní Hlérová to totiž měla být pointa mého projevu, ale paní Hlérová to vlastně jako trošičku prozradila dopředu, takže jsem vám nakonec chtěl prozradit, kdo vlastně jsme my, co tady k vám mluvíme. Karel totiž zemřel bezdětný, tedy nikdo z nás zde přítomných není jeho potomkem. Karlův tatínek, mlynář Josef Hort, byl pradědečkem tam přítomného mého otce Josefa Blížence, je mým prapradědečkem a je pradědečkem tady mého syna Oskara. Takže to je naše kuriku. Takže to byl vlastně náš pra. Dopočítáme si tam ty praprastříci. Takže děkujeme panu. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Měl jsem celou dobu, jsem si připravil všechny data, teď už nemá cenu po tomto projevu, ale jak říkal, všichni znáte vlastně z internetu, že vlastně tady ty akce my děláme postupně, 20 let se tohle všechno vyvíjí. Takže já jsem rád, že mezi nás vlastně zavítali tři poslední generace vlastně potomků Hortů, že tady se dneska objevili, protože vlastně to je jejich vlastně, dá se říct, sláva. Jsme rádi, že Karel Hort byl takový významný rodák, který vlastně v Košticích působil, i když krátce, ale působil. A chtěl bych vám popřát, abyste si užili tady to odpoledne, protože bude krásná módní přehlídka, budeme mi tady mít zpěv. Chtěl bych samozřejmě taky poděkovat paní Ireně Hlérové, protože, jak říkal tady můj předřečník, ona se hodně zasloužila právě o věhlas Karla Horta s tím, že vlastně v těch historických dokumentech to všechno zjistila, dala to, máme to na internetu, že jo, všude. Takže to je velká vlastně práce pro reklamu Koštic a Hortova mlýna. Samozřejmě i panu Kindlovi, protože ten mlýn dává do takového stavu, jakým je. Já se teda chci jenom pochlubit, že letos jsme ho dali do soutěže Vesnice roku o zlatou cihlu, to je o rekonstrukci starých objektů, tak doufáme, že se nám podaří něco získat, protože ten mlýn je, i když celá půlka je krásně udělaný, tak přejeme, aby se poštěstilo a třeba jsme nějakou cenu za to získali. Takže ještě jednou hezký den a užijte si to. Krásné i těho, krásné i těho.
Synku, kdo malý jsi, ach, synku, synku, kdo malý jsi, tatíček se ptá, orali jsi, tatíček se ptá, orali jsi, Hospodářit, nauč se, synečku.